Strana 48, cvičení 2, přečteme si zadání. Sestavte příklady a vypočítejte je. Tak, Ačko. Co tady vidím? Vidím tady mince 50 korunové, tady je to napsáno a je jich pět. Já mám sestavit příklad asi o tom, kolik korun je tady v tom znázornění. Takže kolik je těch mincí? Je jich pět jsou 50 korunové, takže 5 x 50. Tak jak to vypočítáme? Je to příklad s nulou na násobení, 5, takže nejdřív bez nuly, 5 x 5, 25 a 0 k tomu. Tak, B, čili na tomhle znázornění jsou znázorněny mince v hodnotě 250 korun. Tak to, abych to dokončil. B, už jsem začal přemýšlet. Počet mincí 6, a jsou 20 korunové. 6x20 je zde znázorněno, takže bez 0, 6x2 rovná se 12 a 0 k tomu. 120. Tak tady je to vlastně to samé jako A, jenom jiný počet mincí D je obdobné B. Takže se podívám na řešení. Aha. Máme tady ještě další, další Možnost řešení 50x5. Ono je to také 250. Ano, já si můžu říct, že tam mám 50 koruny a těch je 5. Takže 5x50 koruna, anebo 50 koruna 5x. Tak záleží na vás, jinak jsme to vypočítali, to, co jsme počítali správně. Tohle už rychle dopočítáte.